Aha. Už teď mi to došlo. A jo. Když mi to dávají smysl celkem. Aha. Já nevím, anglicky. Můžu se vrátit? Je taková jednička. Model, aha. Jo, umím i německý model. Jo. Který jako město, které dodalo střednou dobu, v podstatě plnil pokladnice leteckých panovníků, o kterých my dnes slyšíme také ještě v domu, kde snad už dnes bude odhalený konzol, nebo dlouhá léta vlastně po lešení, můžeme to doufat. Jenom v té budově, kde my se teď nacházíme, tak já tady budu citovat z toho krátkého průvodce, který jsme dostali k dispozici. Nacházíme se v budově bývalého panského domu, který byl postaven v pozdně gotickém slohu po velkém požáru města v roce 1480. Že to vidíme, tady je barevná rekonstrukce té slavné brány, která je skutečně se stala takovým, protože to město bylo nesmírně bohaté a když se podíváme vlastně na ten portál, který tady vidíme, zase si ještě podrobněji, pak povíme k tomu uvnitř, tak ten portál je z těch 30. let 13. století a až budeme před ním, tak vidíte, že skutečně je to portál velmi reprezentativní, patrně související s tou hutí a také s oplatem, který působil v klášteře Altzela, Ludgard, který mohl pomoci konstruovat tady ten ikonografický program. Altzela je vlastně pohřebiště Wettinů, kde bohužel ten klášter.
No, jako i ty detaily, že jo, to, ale to není vzorová luteránka. Jako, se pak vyvinuli ty luterské ženy, které by museli být bez šperků, tedy bez těch, jo, tady to je... Máš španělskou? Ale zároveň tedy je to patron diecéze regensburské a světectví velmi populární. Takže takový skutečně reprezentativní. Vlastně ten půdoryskou domu, kdy v této části uvidíme vlastně takovou zvláštní klenbu, která připomíná klenbu v staroměstskou mosteckou pěší, tedy takové ty parlétovské vzorce. Skutečně se tady o tom hovoří, že v těch letech 1990 a 14 tady působila blízká parlétovské hudí. Další etapa... jsme opravdu sem vzali tady zvanku, co... Psali, že to není problém, protože je problém, navíc dobrý, pohřební kaple nás pustí vlastně jenom 30, než nám je problém, že tady byly jiný probímky. Jo, byli takový, jo. Vlastně ty paralely mezi Pannou Marií a různými, ona je rozace, ona je chudobkou a tak dále, to se objevily tady, to vlastně završuje, vidíte, tady ta roza.
Jo, takže skutečně ona je tedy tou růží nebeskou a ten tady, to vlastně zase protože Kristus, že je ten motiv eucharistický, si to vlastně spojují dva momenty. Velmi zajímavá debata se vlastně rozvinula, zároveň tady odkaz na Marii jako na tom Šalamonu, protože se tady objevují že považovali také za Jákoba, že tedy tenhle se objevuje tady v Jákobovi, že se objevuje vlastně celá řada a nepochybně vlastně je to. Přirozeně prorok z velké Daniel, objevuje se tady vlastně Áron, objevuje se tady Šalamón, královna ze Saba, ano, takže vlastně, protože Panna Marie je sede sapiencie, Panna Maria je vlastně přirovnávána k moudrosti Šalamónově, k královně ze Sávy, kde prorok Daniel je prorokem, který Danielis profécia, Danielov prorocite, nebo na Vexelburku, zejména na Vexelburským letném, je často vlastně připomínám v této souvislosti s tímto portálem. Je to jedinečná památka, která vlastně je významná i třeba pro nás v našem prostředí, protože vzniká, ona je sice starší, ale u nás vlastně ten nejstarší portál je před pár čtyři u Díšnova. A tady to je teda daleko jakoby sochařsky. No.